Představte si, že jste Bajny Leon, jasně? Máte neporazitelnou armádu svých 300 Spartanů, jenže ty jsou teď pryč a proti vám stojí tisíce nepřátel. A vy jste na to úplně sám. Musíte bojovat, musíte získat zpátky svoje vojáky a navíc budete cestovat časem. Jo, to všechno nás dneska čeká. Jdem na to. Zdravíš, hráči a hráčky, vítejte u dalšího Robloxu a dneska jdeme do války, kde budeme navíc cestovat časem. Tohle jsme my, tamhle to jsou naši nepřátelé, jsme ve starověké éře, to znamená, jestli obličeme vhodnou uniformu. Oh yes, to jsem celý já, nevím proč se mračím, ale ten outfitek není vůbec špatný. No a jdeme bojovat, vrhneme se tady naše nepřátelé, pěkně je zrubeme, naštěstí se nám daří z nich vymlátit nějaký peníze, ještě tohodle, to je slabý. Tak, máme 29 peněz, jdeme je prodat sem do města, za to získáme 15 tady tý, nevím jak to nazvat, money, nebo prostě nějakýho lektvaru, no a ten použijeme pro nákup dalšího bojiště. Protože tam nás samozřejmě čeká další nepřítel. My je opět zrubeme. Samozřejmě za ně získáme další peníze, ty opět vyměníme. Současný kurz jsou 2 peníze za 1 lektvar. No ale samozřejmě my tady máme upgrade, můžeme si vylepšit svoji rychlost, můžeme si vylepšit právě ten rate toho, co za kolik vyměníme, a můžeme vylepšit rychlost svých vojáků. Jenže vojáky já žádný nemám, takže bude muset makat. Tyba, podívejte, můj soused už je v jiný éře a má mnohem větší bojiště, to já ještě nemám ani zdaleka. Tyba, tam nějaký další můj soused už má tanky. My se tady můžeme podívat, máme tady extrémně moc těch ér, máme tady středověkou éru, máme tady první světovou, druhou světovou, pak máme nějakou budoucí éru. Čeká nás opravdu hodně práce, takže do práce, všechno vás tady zmátím. Nakoupíme krásně další pozemky, protože nepřátelé, z kterých vymlátíme peníze, ty potřebujeme. O, už nám došli. Hej, co tady jde, co sdělal novým pozemku, kámo? Pady, pryč, to je moje válka. Opět z nich tady vymlátíme duši. Jo, nějaký penízky jsme z nich vymlátili. Vyměníme. No a samozřejmě čas, aby jsme vylepšili taky sami sebe. Teď jsme tady jenom tyhle voják s dřevěnou palicí. Ale my můžeme být i kopiník. To vypadá mnohem líp. Ukáž. Yes, 6 damage najednou. Tohle se hodí. Pomalinku budeme otevírat i zbytek bojiště. Tak, děkuji, chlapi. Vy tady jste na porážku. Potřebuju penízky, je mi líto. Jo, pozor, další upgrade, už jsme na koni, jo, nebo budeme mít koně za 400, to bude muset ještě trošku šetřit, takže jdem zpátky válčit, všechny tady musíme porazit a rozšiřovat svoje bojiště, tak ještě jedno chudáka, děkuji, a pokud se nepletou, umím správně počítat, což by bylo fakt smutný, kdybych neuměl, tak máme dostatek penízek na to, aby jsme si koupili ten poslední upgrade. Oho. No a teď už to začne být zajímavý, protože jsme na koni, máme 8 damage. No a konečně budeme rychlejší, konečně budeme fightit trošku líp. Akorát jsme teda moc rychlí a nestačí se nám tu spawnovat o moc vojáků. To znamená, že je čas rozšířit naše bojové pole. Vyměníme penízky. Nakoupíme si tady trošku víc prostoru. Tak a můžeme pokračovat. Bohužel zatím jsem na to pořád sám, takže to trošku trvá. Podívejte na mě, já nemám slitování, všechny tady pokosíme. Tak hele, jdeme odemykat další. O, co pak tu máme? To je nějaká celá vesnice, takže jdeme dobít vesnici. Už nám to hoří. My jsme rekrutovali vojáka. Nazdar, počkej, a bude znám. Oh yes, tak to je první přírůstek. A podívejte, jak to tady kosí. Podívejte na něj, tyve. No, sice teda kechne vždycky do jednoho a běží dál, ale víte co, já je můžu takhle krásně dodělávat. Oh yes. Jo, jasně, takže vesnicema. Jo, bohužel to se teda asi nespavne znova, ale vesnicema odejmenáme nový vojáky. To znamená, že naším cílem by teď mělo být tady odemykat více a více prostoru na mapě, protože tím samozřejmě máme šanci, se nám tam spavne vesnice a my. Budeme, vesnice, ale počkej, tohle je strom a ten hádám, že nedělá nic, ale počkej, začíná se nám to rozjíždět. Yes, máme dalšího vojáka, to znamená, že teď tady budou 2 a já samozřejmě tady někde, jo, bych je mohl upgradeovat, to znamená, že oni teď budou trošku rychlejší a čím více budeme upgradeit, tím víc budou rychlejší. No jasně, a oni hele budou hitovat a pak to všechno budou utíkat prodat, ne, a vydělají mě penízky a hlavně já to tady můžu, podívejte na to, jak to tady kosy můžu krásně dodělávat. Yes, takhle to má vypadat. To je konečně, to tady začínáme dobývat. Jo, ale teď to tam utíkají prodat, teď mě pěkně přibere tady elektvaříčky. Yes.
Yes, to znamená, že zase můžem o trošku vytunit. Akorát, OK, ta cena se trošku zvyšuje. No jak to koukám, zas tak rychle to pořád nejde. Takže čas tady na nějaký boostičky. Tak máme trošku boostičku na 10 minut, to znamená, že teď to tady budem kosit více než solidně. No ale jak to tady vykosujem, tady nám normálně chudáci už nemají co zabíjet. Hele, vykuchej to. Tak hele, jdeme odemykat, kdyby to chtěl další vesnici, když hádám, že takhle blízko sebe nebudou. Ale hej, oheň, čemu je oheň, to je jako prázdný, jo. Takže mě vlastně jako skemnuli. No hele, penízky máme, respektive lektvaříčky, takže nakupujem, prosím, další vesnici. O, yes, jsem si vymodlil, krát, jak nehoří, ne? Jak nehoří. Tak, dalšího vojáka máme, tak jim tady odemkneme další plochu, ať mají... Můžete mi říct, protože tady jsou stromy, které jsou úplně k ničemu. Tak, no a už zase nemáme, takže si to vyfarmíme pěkně. No jen to utíkejte prodat, já potřebuju tady materiál na nakoupení další. Oh yes. Oh yes. Takže pokračujeme. Ty palvany tady už, podívejte, kolik těch polí už je tady strašně k ničemu. Ty tam aspoň byli ty vojáci. No dobrý. Oh ne, tady mě chybí 4. Otázku zní, jak se dostaneme do té další éry, protože ta dvojka je pořád zamčená, jestli to jako musíme odemknout celý, tak to teda rozhodně máme teda ještě co dělat. Hele, to tady zase povodemykáme. Pořád nic. Pořád šutry. Nedávejte mi žádný šutry. Podívejte na to. Teď tady budu jak Leonidas. Všechno to pokosím. No hele, prodáme to tady, máme 400 peněz, ale využil bych to. Možná ten conversion rate, ten nám taky jako pomůže, no i když teda to je drahý jako blázen. A ještě zvýšíme rychlost vojáků, ať pěkně vyděláváme, to je prostě, to je jak podnikání, musíte to investovat, abyste vydělávali víc peněz, jinak to nejde. Přece tady nebudu na bojišti, tady až do smrti, samozřejmě chci být v důchodu, chci se flákat a chci vydělávat, to je jasný. Musíme myslet na pasivní příjem, ve starověku ještě žádný bitcoin nebyl. Další vesnice, to já moc rád, tak jich hned doběn. Další voják nám půjde pomoct. Můžeme tady jich odemknout ještě pár. Ty vole, můžete mě říct, co je tohle za zónu? Tady nic neroste, nic nikdo není. No tak bojiště se nám trošku rozrostlo, ale ještě podívejte, kolik nám toho chybí. Jsme podle mě tak jako v polovině, možná za. Ale jako farmení už docela ne, takže já jdu tady povodemika ten zbytek, respektive to, co nám jako budou stačit penízky. Naše armáda se pomalu, ale jistě, ole, tak tady to byl úspěšný kousek s vesnicema. No dobře, tak dejte mi ještě jednu a budu slavit, ale bohužel vypadá to, že už taky štěstí mít nebudeme. Ale aspoň něco, tady ty 4 vesnice mi fakt udělali radost. Podívejte, už tady hodně mých vojáků pobíhá a generují mi pěkně penízky. Tak hele, převodní kurz máme 2:1,6, to už není zas tak špatný, tak. No a jdeme dál odemykat, protože tady bychom něco málo odemknout mohli a já potřebuji další vesnice. Bez těch to nepůjde, bez těch jsme na hranici, nebudeme mít dostatek vojáků. Tady by něco někde být mohlo, doufám. Jasně, cash, vole, ten tak potřebujem. Oheň, no jasně. Podívej se na to, bude to horší a horší, jako tady byly vesnice. Ale tady aspoň vojáci, ale jako šutry a vole keře. A tady kameny, no to je skvělý. Takových peněz já do toho investuju, nebo těch lektvarů. Podívejte na to, vole, zase cash, no jasně, no. Strom, no, no jasně, mě to vůbec nepřekvapuje. No konečně, tak pojď, schod všechno do základu, jděte mě dalšího vojáka, no a vy se neflákejte, hoši, a podívejte na ně, jak tam běží ta armáda. No hoši, tak pojďte, pěkně to tu nahitujte, já to budu všechno dodělávat. Podívejte na mě, jak to tu kosem, ty vole. To je zabiják, vole, Leonidas prostě. Ten můj kůň teda vypadá, jak kdyby vypadl z Kinder vajíčka, podívejte se na něj, ale... No, aspoň trošku jede, no. Hele, ale pomalu jistě se blížíme k odemknutí celé mapy, když teda ceny těch pozemků už jako rostou a jsou tam všude šutry. Podívejte se na ten pohled, to vypadá fantasticky, to bojiště už je fakt obrovský, těch vojáků tady máme na porážku fakt hodně. No hele, a možná by nám mohlo i stačit, i když ty ceny se budou zvyšovat, že? Ale uvidíme. Víme, co odemknem. Zajímalo, jestli to musíme odemknout všechno, nebo se dostat jenom k tomu nejlepšímu políčku. To jsme možná mohli zjistit tady na začátku. Tak co? Tak co? O, fakt že jo. Tak to jsme to nemuseli odemykat všechno. A máme tady éru 2. Yes, klasickou éru. No tak dobře, počkej, a já teď otázka, ale... Počkej, ještě na to tady píše, že začíná bitva. Tak počkej, podíváme se do bitvy, jestli tam vůbec někdo bude. Jo, ale ono nevypadá to, že tady není nikdo, kdo by do té bitvy šel. Dobře, to nevadí. Ale když se přesuneme
dostaneme do další éry. Ne, počkej, what? To je ta bitva. To je ta bitva. Okej. Okay. Ty tady nás valí vlny nepřátel, který jsou asi hádám z těch různých ér, ale hele, tady máme přežít tu. Jo, a ubírají nám život. Aha, chápu. Vole, tak na to jsem si možná měl vzít vojáka z té druhé éry, ale jo, vyhráli jsme 500 zlata, máme dvouminutový boost. Okej, okay, tak to nebylo tak těžký. Jo, ono je tady někde, jo, jasně, ono je tady odpočítávání, ale to je až za 20 minut další bitva, jasně, chápu. No, ale tak v tom případě takhle teda vypadá naše bojiště. A teda jdem se vrnout na tu další éru, protože na to jsem extrémně zvědavej. Tak, pojď. Halo, já bych tam rád vlezl. Tak to uděláme tady, druhá éra, go. Oh, podívejte na mě, už jsme se trošku vylepšili, tohle brnění se mi moc líbí. No a teď teda ale hádám, že začínáme teda od začátku. Jo, jasně, ale prachy nám zůstaly. A upgradey taky. Dobrý, tak to je dobrý vědět, že podívejte, teď to tady pěkně zkosíme. Odemkneme tady teda rovnou větší bojiště. O, a tady máme hned základnu, dobře, takže město tady zboříme, rovnou si odemkneme pomocníčka. Můžeme si i mrknout, hele, 750, tady máme, my budeme lučišník, nebo respektive oh yes. Jo, ale hele, my tady nemáme vojáky, takže to tady to musíme trošku víc povodemikat, ale podívejte, jak je tady, jak se chudák spavne a hned je mrtvej. Oh yes, tak tohle je skvělý, Dobře, hele, tak tohle ještě pěkně nahitujem. Tak, a samozřejmě teď, pokud bychom chtěli další éry, by se nám vyplatilo rovnou takhle rovně si kupovat ty lepší a lepší políčka, aby jsme se co nejdřív dostali do další éry, ale samozřejmě možná se nám vyplatí tady toho spíš víc nakoupit a nafarmit si co nejvíc peněz, aby jsme do další éry šli, jak to říct, správně připraveni. Ale hlavně tady ještě můžeme odemknout, wow, katapult za 1,4 tisíce, no tak počkat, tak to rovnou jdeme prodat. A lučišník je sice fajn, ale tak jako katapult to rozhodně neodmítnu. Penízky máme, kolikže to stálo? O, ne, to musím ještě našetřit. Jasně, no tady je výhoda, že ty vojáci mají víc života, to znamená, že mám vydělávat víc peněz, takže se to rozhodně vyplatí farmit. Takže počkej, odemkneme tady pár plotů. Co tady ty města jsou hned takhle na začátku, tak to já samozřejmě beru. Blbý je, že já mám luk a stejně musím vždycky přijít k těm jako jednotlivým vojákům, protože tady jako nemusíte klikat, on to střílí samo, ale jako a to, že má luk, tak prostě dostřílí asi tak na 3 cm. Ale aspoň to dává solidní rimič teda, no. Tak jo, vyděláme prašule a jdem si pro katapult, ukaž. Okej, okay, tak ty tady můžeme jezdit katapultem, samozřejmě zase nikam nedostřelím, musím dojet až k ním, ale jo jasně, tak když dojedu až k ním, tak prostě jim to střelím do ksichtu a umřu ještě předtím, než vystřelím. Jo jasně, já je zabijím tím nabíjením, podívejte na to, já to nabiju a jsou mrtví. Okej, okay, ale tak teda damage jim tráva brutální, teď jako každý tady jde na one shot. Což je skvělý, to znamená, že ve chvíli, kdy my tady budeme mít co nejvíc vojáků, tak fakt bude moc solidně farmit. No tak se podívejte, jak se farmí, protože já tady můžu jenom jezdit a prostě zabíjet to tak brutálně, že samozřejmě penízky naskakujou i jedna báseň do toho míst, samozřejmě vojáci to tady občas ještě něco nafarmí taky, takže tady myslím si, že dodělání tohohle levelu už nebude zas takový problém. No hele, krásně to prodáme, nakoupíme další pozemky, mezi tím než tam dojedem, tak tady pokosíme zase půlku bojiště. Ty vole, no ale ty ceny začínají být dost brutální teda. Samozřejmě vám se vyplatí na to, abyste nejvíc vydělávali, když budete třeba AFK farmit, abyste odkryli co nejvíc těch políček. Čím víc jich odkryjete, tím větší budete mít šanci, že budete mít větší počet vojáků. A to vy samozřejmě chcete, třeba jako teď. Tady omlouvám se, pěkně vám to tady zkatapultuju. No a další voják tam určitě někde přiběh. Krásně nám to farmí. Tak jako ceny těch upgradeů jsou tak šilný, že jako našetřit na ně je skoro nemožný úkol. I když jako tady prostě one-shotujete prakticky všechny vojáky, tak je to pořád problém, ale už máme dostatek peněz a tady jsme krásně vyčuraně udělali prostě cestičku a měli bychom být schopní bez problému odemknout další éru. O, dokonce tady máme baráček, no tak to není problém. Tak, jedeme krásně sem, no a když odemkneme tohle, yes, tak máme odemčenou třetí éru. To znamená, že tam v pohodě můžem. Ale já teď chci vyzkoušet jednu věc, když se přesuneme do třetí éry. Yes, tak jsme zpátky tady v naší éře. Podívejte, vojáci se nám tady naspavnovali, jdou vydělávat. A podívejte, jak to tady, jak se rozběhli a kosí to tady, ne? A to znamená, že já samozřejmě můžu být v té své koneční éře. Můžeme se teď podívat do té třetí, která samozřejmě, OK, už je středověká, medieval éra. Já tady samozřejmě můžu začít fajtit. Podívejte, no to. Můžeme tady potom odemikat samozřejmě
kuši, potom i rytíře na koně, 24 damage, to je krásný. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy já bych neměl penízky a chtěl bych tady šetřit na ty pozemky, tak to samozřejmě buď můžu pomalinku dělat tady, což teda bude extrémně pomalý, protože tady máme jenom 3 vojáky a žádnou pomoc. A nebo se můžu přesunout zpátky do té své éry. Ne, počkej, toto jsem splet. Tady to jsem myslel, zpátky svoji klasickou éru, kde to máme krásně rozjetý. Ještě se nám tady naspaví vojáci, ok, který půjdou do akce a začnou to tady kosit hlava nehlava. Jo, já si tady ještě můžu vzít katapult, můžu jim pomoct a můžu si tu farmit na to, abych samozřejmě do budoucna v té svý nový éře mohl ty penízky investovat. A když se ale podíváme, tahle ta minihra je ultimátní grind, protože zatím jsme ve třetí éře a to už natáčí fakt pekelně dlouho. A těch ér tady máme celkem 9. A pokud byste tady chtěli vidět, tak vypadá v této hře první světová válka, druhá světová válka, moderní éra a potom nějaká éra z budoucnosti, tak rozhodně lajkujte. Já zkusím v offscreenu nafarmit něco brutálního, aby jsme byli dost OP, tady to si všechno dofarmím, našetřím si, vyupgradím si to a příště můžeme pokračovat. Je to jenom a jenom na vás. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně lajkujte. A pokud ještě nemáte odběr, tak se přihlašte, už tam chybí jinak 10 000 do milionu odběratel. Neskutečně se těším, moc vám děkuju a mějte se krásně. Čau, čau.